Já jsem říkala, že se podíváme na to, jak pojmout to hodnocení objektivní, jak vlastně udělat objektivní hodnocení v domácím vzdělávání, které je naprosto individuální. Tak jedno z objektivizačních takových nástrojů je fakt stanovit kritéria pro jednotlivé předměty a případně pro jednotlivé rodiny, pokud potřebují nějaký speciální přístup. Na začátku přezkoušení si vždycky udělat přehled o tom, jak vůbec vzdělavatel vykonává svoji roli, jak ten vzdělavatel vyučuje. Jestli dítě chodí do komunitní školy, má domácího učitele nebo ho učí sám rodič, jestli se učí pravidelně, každý den, nebo to mají nějak nahodile. A zkrátka vstupovat do přezkoušení s tím, že vím, co tomu dítěti bylo dáno rodičem. No a pak takové tři hlavní body. Jak jsem říkala, v domácím vzdělávání objektivita nevzniká porovnáváním s jinými dětmi nebo jejich studijními výkony, takže opravdu jakoby si hlídat to, že se dívám na studijní pokrok žáka vůči němu samotnému. Dávám u přezkoušení prostor pro sebehodnocení žáka. Je to z toho důvodu, že vlastně ve chvíli, kdy chci to domácí vzdělávání objektivně hodnotit, ale to dítě neučím, tak i žák a jeho vnímání svých učebních pokroků je opravdu jako relevantní zdroj informací. A samozřejmě to, co pro mě tady je zásadní objektivní kritérium určitě je, když mám z ŠPPčka vypsané klíčové okruhy, které by to dítě mělo se jich nějak dotknout, tak si vyhledat v portfoliu ty pracovní listy, které se tomu věnují a podívat se, jak skutečně jako zvládá to klíčové učivo nebo ty dovednosti, které jsme si stanovili. Mračouna bych opravdu dala všem přezkušujícím, kteří prostě porovnávají žáky mezi sebou, ať už v prezenčním, já jsem jako zastánce formativního hodnocení jednoznačně, ale i prostě v tom individuálním vzdělávání. Já mám opravdu zkušenost, že to nejde. A i v případě, že jsem si třeba nevěděla rady, že ten studijní žák, pokrok žáka byl natolik nevyrovnaný a natolik nízký, že jsem si vlastně jako nevěděla rady, jak to hodnotit. Tak i když jsem na to šla metodou porovnáním s jinými žáky, tak mi to bylo úplně k ničemu, protože prostě ty děti se neučí stejným způsobem.